Takže zdar, jsem Hexu a vítám vás u videa, jak se odpojit YouTube od Google+. Nebo Plus, to je jedno. Tak jo, jdeme na to. Já bych předem chtěl říct, že já už jsem tady něco udělal. Vlastně je to tady ta URL, vlastně to tady tohle. A to jsem udělal tak, že jsem si dal nastavení YouTube. A tady jsem dal pokročivé. A tady takhle bylo takový, nevím co tam bylo napsanýho, a bylo tam vytvořit vlastní URL. Já to nemám natočený, takže bych to mohl ukázat, takže mě napsalo, že na to nemám oprávnění, takže a to pak se mi to nakonec tohle. Tak jo, takže jdeme dál a teď už vlastně je to fakt úplně lehký. Teď stačí kliknout tady vrátit se k uživateli jméno a odpojit profil Google+. Klikneme na to, dáme OK a teď nám zmizí tady tohle, jo. A teď už jsme jenom Etosana. Jo, už tady máme tohle, pak kdybyste chtěli zase k tomu se připojit, tak dáte připojení kanál s Google+. Je to vlastně lehčí v tom, že když si chcete vyměnit tady tenhle avatar, nebo jak bych tomu řekl, ikonu kanálu, tak si tady dáte jenom, že si to vyberete, tak se třeba projedu, dáme tam třeba Justinka, jo. Dáme tam Justlu a máte to hnedka, nemusíte jít na Google+, kdyby to ještě trvalo déle. To asi trošku fouklo. Nebo tohle to vlastně bylo furt stejný, tohle to zůstává furt stejné. Tak jo, doufám, že se vám video hodilo, pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like nebo odběr a popřípadě sdílejte.